Čaute lidi, já jsem Aaron88 a vítám vás u dalšího videa. A dneska jsem tady společně s Vojtou. Čau Vojto. Čau. Nech to. A dneska si zahrajeme tady minihry na SGčkách, takže můžeme jít na to. A jdeme červený. Červený. Já ne. A jakou dáme mapu? Já dám asi antik. Dobře. Dobře, začala nám mapa. A Vojta automaticky skočil do Vojdu. Hele, já jdu teda trošku obestavit betku. A ty bys mohl zkusit jít třeba na střed pro nějaký ty goldy a já jsem tady blbě položil jeden blok, to nevadí. Nikdo nic netuší. Nápadně pro nás sledují našeho pana. Ještě se nevyplašil, pořád staví. Pořád staví? Je tak někdo spadl. Tak aspoň, když staví, tak budeme mít nějaký ty goldy, to by se pak hodilo. To by se hodně hodilo. No tak vypadá, že tady teď dva od nás umřeli, tak kde je ten týpan? Pryč. Tak čakuj, pryč. Ne, tady je jeden. Spadni, volím. Yes. Jsi ho umlátil. Já. Jsi zlej. To jsem. Takhle, nechci, aby naše betka padla hned po 5 vteřinách. Ale já jsem ho chtěl zhodit. Ale to jen. Musíš mít skill. Tak to řekni tomu tejpanovi. Ale já bych, jako až bych dostavil tady tu postel, tak jen tak nenápadně bych možná zkusil na někoho. Ať pan. Jo. Sakra. První pokus se nevydařil. Máme tady další hru. Já nevím proč, ale mně se ta Hawaii jako hrozně líbí. Ale asi jde to čekat tady ty ostatní mapy. Myslím si, že jsem ani jednu z nich nehrál a ani se mi asi nebudou líbit. Tak, super, zkomala to. Ať to zase. Ach jo. Tak, já postavím cestu na Irony a pak bychom mohli... Co myslíš, vyplatí se jít na střed? Jop. No, to by... No, ale pokud tam budeme první, tak se to vyplatí. Tak bys mohl teda zkusit ještě jít sem stavě, mně už dochází bloky. Jde za tou postel. Aha, tak... Tak to nebudeme první. Možná. Nebo tady pán to tam dostavuje. To jo. OK, jdeme to zkusit. Štěstí škola středu. Jo, tady už tady
doufám, že na nás půjde. S krumpáčem mě má neschodil. Jo, tak mě schodil. Počká. Já jsem chcípl, protože se mě to hodilo pod lištu. Jo, on spadl. Tak. Já tam budu prostě jenom nabíhat s buntičkou a jedním kouskem jídla. To je nejlepší. Je bez buntičky. Mě by zajímalo, jak který tým má dobře obestavěné ty své postele. Protože pak by stačilo koupit jenom krumpáče a jít na ně. A shodil jsem ho. Nemusíš řvat. Dobrý. O, yellow. Zhodil jsem dalšího tejpana. A já možná půjdu na modrý. Asi se ten tejpan spojil, proto to. Dosti možný. A možná jsou všichni APK, anebo taky ne. Tak nic. Kdo odkopal tu cestu? Tak. Vy toto ty jsi na středu? Ne. Jedu k těm. Lutí už ani nejsou, tak já tady zatím vyzbírám goldy. Hele, kolik stojí ten úplně nejlepší luk? Explosivo 21, normální, ne explosivo 13. Plusší, takže 14. 22. Já mám 6 goldů, takže já bych mohl si koupit aspoň ten základní a mohli bychom dát ještě ender chesty. Jo, tak mám luk. Vojta, kde jsi? Já potřebuji, abys mě chránil. Jedu na střed na modrý. Teda na modrý, ne na střed. Ne, tady žádný týpek mě nebude ohrožovat. Hej, tak mě tady, ne. Hej, tak to je boj. Hej, mě zabije normální týpek. Tak ne. Mě nezabil, ale mám jedno HPčko. To je hrozný, ta tyčka má nějaký pomalý attack damage. Teda attack speed. Attack speed. Teďko by bylo vhodné jít na modré, protože se... Proč tady pokladají, tak kde bude to čestou, když už tady jedna je? Ježiši. Modrák. My skill? No. Máme tady pořádný skilly v týmu. Já. On měl železný meč, ale stejně chcípl. Tak. Nemáš jeden bok. Tak nic. Bacha, jde na nás modrej. Já ho sejmu. Tak už nejde. Má jsem skočil do díry, tak... Proto takový to sejmu. Vážně to tak vyznělo. Nemáte někdo bloky? Já mám dost bloku. Já si udělám na těch ironech opevnění a budu tam snipit. A to je věc. Kdo? U ní. Ježiši. Dělej. Ne, ať ho zhodíš, jo? Arone.
Jo, tak mě zabil. Hazar. Hazar! To je takový čurák. What? Jo, dobrý. Jdeme na modrý. Ok, ale já nemám krumpáč. A tady se jen... Co? Už to vidím, jak to tam umírá. What? Jak ten náš moc? No. My máme takový hlavy v týmu. Jo, tak dobrý. Jde na nás modrý. Za chvilku nepůjde. A jo. Takový krásovek. Vybav se, Vojto, a jdem. Spadlo? Ne. Koukám, že už máme i luk další. Jinak bys mohl možná Vojto koupit ještě jednu enderbednu a že tady tahle, ona je hrozně na debilním místě, tak ona už jí... A tady je meč dokonce. Aha, tak to má hodně dobrý. Oh, dobře ty. Jo, a na nás jde modrák. Jo, na nás jde modrý. Za chvilku nepůjde. Jo, pokud budete mít luk. OK, žádná panika. Dáme si tady lucky block. Jo, mám ender perlu. A já jsem spadl. Dobře. A byl jsem se v bloku. Počkat. Já něco zkusím. Akorát... Nechci nic zvíkat, ale je na stranu. Ne, proč ho ne? Ach jo. Ach, ňa. No nic, tak jednou se to nevydařilo, po 50. by se to už mohlo. Protože já se random, mě se to bubne. Víte, že tady. Už je jenom poslední modrý. A ten je tady u nás. Ne, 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 ne. Nic nebude, jede jenom modrý. Bastarde. Chvíličku, počkejte, já koupím meče. Jo, tak si pospěš. Kde je? Aha, tak nic. Oje, super, tak jsme dali jednu výhru. To můžete dát like a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Hrozně děkuji, že jste se dívali a zatím čau. Hello.